Dobrý den, vás. Vítám vás u krátkého dokumentárního cyklu o českých literárních a divadelních velikánech. Ne, já nejdu na věci. Dnes společně podíváme na jednu z největších českých velikánů divadla, režie a literatury Josefa Kajetána Tyla. Nacházíme se v Kutné Hoře, kde se Josef narodil a prožil zde své dětství, než nastoupil na akademické gymnázium v Praze, kde studoval 5 let. Jak to s ním bylo dál, s tím Tylem? No, on měl nějaký neschody a pak přestoupil na gymnázium v Hradci, kde se seznámil s panem Klicperou a po ukončení studiu na gymnáziu šel na Karlovu Ferdinandovu univerzitu v Praze, kde studoval filozofii. To jo. Tak. A co teda, dostudoval tu univerzitu? No, ty to těžky nedostudoval, ale on byl vždycky zastáncem českého jazyka a jeho literatury. A jeho práce, jeho celý život vlastně ovlivnil literaturu a celý český jazyk tak, že nikdo neví, jak by to bylo bez něj. Jaký by byl český jazyk, jaká by byla literatura, jaký by bylo divadlo. Byl prostě... Tak co to začalo, co bylo jedno z nejvýznamnějších děl? Jeho jedno z nejvýznamnějších děl je divadelní hra Fidlovačka, žádná rvačka, které vzniklo roku 1834 a je tak známé a populární, že se hraje v divadlech dodnes. To byl fakt velikán, když jdem se pojít. Už se na tom Tylovi hrozně zajímavý, že on nebyl jenom obyčejným dramatikem. On napsal tolik děl a všechny ty jeho díla, všechny ty divadla se točily kolem jednoho obyčejného tématu, který byl v té době velmi populární, a to je národní obrození. A těma dělama, které byly obyčejný, on ovlivnil to národní obrození tak, že místo toho, aby z toho byl obrovský krach, aby to celý prostě zbankrotovalo a nevyšlo to, tak díky němu jsme dneska stát, jaký jsme. A on psal básně a písně, ne? On psal všechno, on režíroval, psal divadelní hry, básně psal, normální písničky, i normální knížky psal. On byl prostě úžasný. A on napsal slova i k naší hymně. To je možný. Náš cyklus o Josefu Kajetánovi Tylovi zakončíme pár slovy na zamyšlenou. Myslíš si, že když člověk nezanechá po sobě nic hmotného, tak může navždy zůstat v paměti lidí? Ale myslím si, že jo. Já si taky myslím. Není nutný, aby po nás bylo něco hmotného, stačí, když prostě něco dokážeme. Jediný, co vím, je to, že u Tyla se nemusíme bát o tom, že by nebyl věčný, protože toho napsal tolik a udělal tolik pro náš stát a pro národní obrození, že vždy zůstane v učebnicích, v knihách a v divadlech, kde se furt hrajou jeho divadelní hry. Děkujeme moc krát, mějte se a u dalšího videa. Nashledanou.